Vítám vás opět u nějakého toho dalšího videa. No a tohoto video tedy, jak už jste poznali z názvu, tak nese název fenomén Young Adult. Co se týká literatury pro náskyleté a nováčky mezi dospělými, tak není to nic, co by se v regálech knihkupectví objevilo zrovna nedávno. Fenomén Young Adult se vyvíjel už v 19. století a za jeho zlatou éru bývají označována 70. a 80. léta století 20. Americká knihovnická organizace definuje čtenáře literatury Young Adult jako náctileté a mladé mezi 12 až 18 lety. Z výzkumu pořádných mezi čtenáři však vyplynulo, že její knihy vycházející pod tímto štítkem čtou mladí lidi až do věku 30 let. Je zde to, z čeho vybírat. A takže tohle mladá literatura právě zahrnuje různé žánry, což je podle mě velká výhoda a lidé si opravdu mohou vybrat. Najdete zde žánry od sci-fi a fantasy přes drama, romantické povídky, romány, deníky, dopisy, memoáry a nebo i vzdělávací romány. Populární jsou v současnosti i tzv. Dystopické romány, popisující utrpení nesvobodných lidí pod nadvládou krutého diktátora. Například, když uvedeme tak třeba Divergence od Veroniky Roth nebo Hunger Games od Susan Collins. Pojítkem těchto různých žánrů zůstává hlavní hrdina. Čtenářům je blízký nejen díky svému věku, ale především díky svým specifickým zážitkům. A taktéž situacím, do kterých se vlastně dostává. V anglosaském prostředí se proto někdy těmto knihám říká problémové novely, nebo comic of age, čímž je myšlen přerod z dítěte v dospělého. Národ spisovatelů a nakladatelů se na generaci dospívajících ovšem není, zaměřit se na ní není nějak originální. Jako jedna z prvních jej měla britská spisovatelka Sarah Trimmerová v roce 1802, která začala rozlišovat tuto skupinu ve věku 14 až 21 let od dětí. A potom následně vlastně z té tvorby 19. století se pak na literaturu pro mladé považují dnes již legendární hrabě Monte Cristo, Alexandra Dumase staršího, nebo třeba Dickensův Oliver Twist a Nadějné vyhlídky, případně Karlova Alenka v říši divu, anebo anglosaském světě oblíbené dílo Marka Twaina Dobrodružství Toma Sayera a nebo Dobrodružství Huckleberryho Fina. Díla z 50. let 20. století, jako jsou například knížky Kdo chytá v žitě, nebo Pán Much, by dnešním knihkupci a knihovníci zřejmě pod Young Adult nezařadili. Ve své době ale představovali vrchol této literatury, než byl vystřídán dílem od Hintonové s názvem Outsideri. V takzvané zlaté éře literatury pro mládež, se autoři začali zaměřovat na ponurá a závažná témata, jako jsou znásilnění, vraždy, sebevraždy nebo smrt rodičů. Později byla doplněna problematika aktuální tématikou drog, nadměrného pití alkoholu, nezávazného sexu, ale i problémy s krásou a vlastní identitou nebo těhotenstvím školou povinných dívek. Na počátku tohoto století zájem poněkud opadl. A proto bylo nutné více se přiblížit čtenáři. To je totiž hlavním posláním této literatury a tohoto žánru. Poskytnout čtenáři možnost identifikace s vlastními hrdiny, nenásilně navrhnout řešení problémů, se kterými si neví rady v běžném životě, navodit mu pocit bezpečí a zároveň ho i pobavit. Do knih se dostávají témata jako je šikana nebo sociální problémy. Takovýmhle problémům se věnuje například Colleen Hooverová ve svých románech, dříve sociální pracovnice pro mládež a napsala knihy například Beznaděje, život nebo je život jedna báseň. Se smrtí se pak teenageři často setkávají i v knihách populárního Johna Greena. Mezi jeho knihy můžeme například zařadit právě Hvězdy nám nepřáli a nebo Hledání Aliašky. Knížky z této kategorie spojuje také to, že jsou zaměřeny na samotný příběh. Mívají velmi silnou dějovou linku,
snadno zapamatovatelné postavy, detaily a autentické dialogy. Jsou čtivé, napsané efektivně, bez zbytečných odboček a omáčky okolo. Jsou psané jazykem, kterému čtenář rozumí, a s tipy, kterými baví kamarády. Na zvýšenou zahraniční produkci knih z této kategorie zareagovala česká nakladatelství nejen vydávání překladu populárních autorů, ale i vytvořením vlastních vydavatelských značek pro její snadné odlišení, jako je například Joli a nebo Kubu. Pod štítky Young Adult to najdete příběhy spíše pro mladší teenagery, pod New Adult pak pro mladé lidi od 18 do 30 let, které trápí například odchod od rodičů na univerzitu, nemožnost sehnání práce, případně vlastně shánění nového bydlení a podobně. Já osobně Young Adult se přiznám, že čtu taktéž občas. Pokud nemám náladu na detektivku nebo na nějaký román, tak si sáhnu po Young Adult nebo New Age. Respektive New Adult. Stále mě to baví a stále se ještě mohu jakoby počítat do skupiny do věku 30 let, nicméně myslím si, že to nebude jenom o věku, ale bude to v podstatě o době, do kdy mě bude bavit příběhy číst. Takže opravdu si myslím, že to nebude jen tak. Co vy? Jaký máte názor na New Adult, Young Adult? Čtete ještě knížky? Přiznejte se, určitě mi napište dolů do komentářů. S tím, že já vám děkuji, že jste se na tohle video podívali. No a zase někdy u nějakého dalšího videa. Ahoj!